To vypadá, když si to vracej takhle, víš, ale... Teď ho střílej! Ještě se to celé. Musím několikrát budeme dělat a to strašně. Devátá to. Na sebou, jo? Na sedmou. Tak na sedmou. Jo, na sedmou. Je tam musím si takový chvíli, kdyby měl někdo hladu, Jo, jo, ještě. Nikdy se dohodne, no? Teďka to robil! Bacha.